Dopisy od Krista. Dopis první, část šestá. Můj křest. Když jsem vstoupil do vody v řece Jordán, abych byl pokřtěn Janem, čekal jsem, že nebudu cítit nic víc než úlevu, že jsem projednou udělal pozitivní krok ke zlepšení svého chování. Čekal jsem, že pocítím nové odhodlání jít domů a ohromím svou matku a sousedy svými novými laskavými postoji k nim. To, co se skutečně stalo, když mě Jan pokřtil, bylo zážitkem úplně odlišným od všeho, co jsem kdy považoval za možné. Cítil jsem obrovskou vlnu ohromné energie, která se objevila v mém těle. Doslova mě to ohromilo. Když jsem se vypotácel z řeky, cítil jsem povýšení vědomí výjimečným způsobem. Velký příliv žhavého štěstí mě povznesl do stavu extáze. Byl jsem uchvácen a uvědomoval si nádherné světlo. Klopítavě jsem se vzdálel od řeky a šel, nevěda, kam jdu. Neočekávaně jsem směřoval do pouště. Vezměte prosím na vědomí toto. Mých 6 týdnů v poušti byl čas úplného vnitřního očištění od mého lidského vědomí. Staré postoje, víra a předsudky byly rozpuštěny. Nastal čas, abych se s vnímavými lidmi podělil o vše, co jsem cítil, viděl, uvědomoval a chápal. Abych pomohl lidem opustit zažité představy biblického božstva, budu se vyhýbat odkazování na Boha tímto slovem a budu používat názvosloví určené k rozšíření vaší mysli, aby přijala to, co je skutečné mimo veškerou pozemskou formu, barvu, zvuk, emoce a porozumění. Tato terminologie bude mít pro vás stále větší význam, když vytrváte v meditaci a modlitbě. Co jsem cítil v poušti? Byl jsem povznesen do vnitřního zářivého světla a cítil se vibrující a nesmírně živý. Byl jsem naplněn extází a radostí, o které jsem s jistotou věděl, že tato síla je skutečným stvořitelem, ze kterého vycházejí všechna stvoření. Tato nádherná vnitřní harmonie, mír a pocit dokonalého naplnění, který už nepotřeboval nic víc k tomu, aby byl překrásným okamžikem, byla opravdovou podstatou reality, tvůrčí síly, dávající život stvoření a existenci. Co jsem viděl, uvědomoval si a vnímal v poušti? Byl jsem pozvednut do jiné dimenze vědomého vnímání, což mi umožnilo vidět pravdu o životě a existenci. Viděl jsem srozumitelně a jasně, co je skutečné a co nepravdivé v myšlení člověka. Uvědomil jsem si, že tato tvořivá síla, kterou prožívám, je nekonečná, věčná, univerzální, vyplňuje veškerý prostor za oblohou, oceány, zemi a všechny živé věci. Viděl jsem, že to byla síla ducha. To byla tvořivá síla ducha.
nebylo místo, kde by se tato božská tvůrčí síla ducha neprojevila. Uvědomil jsem si, že lidský duch vycházel z božského tvůrčího ducha a byl jen svíčkou zapálenou sluncem. Občas byl můj lidský vhled tak duchovně povýšen, že jsem mohl vidět skrz skály, zemi a písek. Zdálo se mi, že to pak byl jen třpit mikroskopického prachu. Uvědomil jsem si, že nic není opravdu pevné. Jakmile jsem měl pochybnosti, že by to tak mohlo být, změny v jevu ustaly a mnohem později jsem zjistil, že moje myšlenky, pokud byly silně naplněny přesvědčením, mohly způsobit změny v tomto třpitivém prachu, což věda dnes nazývá elektricky nabité částice. A proto vyvolávaly změny vzhledu skály nebo čehokoliv jiného, co jsem studoval. V tento okamžik jsem si uvědomil sílu účinku, kterou má přesvědčení nebo neotřesitelná víra na prostředí, když je vyjádřena příkazem nebo pevnou vírou. Nejvýraznější bylo, že jsem si uvědomil ve stavu naprosté otevřenosti, ve stavu kosmického vědomí, že vše, čeho jsem byl svědkem, je skutečně tvůrčí síla samotného božského ducha, zviditelněná v tomto třpitícím se nekonečném prachu. Nejen to, jeho vzhled mohl být hluboce ovlivněn činností lidského myšlení. Uvědomil jsem si, že ve vesmíru není nic pevného, že vše, co bylo vidět, bylo projevem určitého stavu vědomí, které určovalo složení a formu tohoto třpitícího se prachu. Proto celá vnější forma byla tedy výrazem vnitřního vědomí. Uvědomil jsem si, že život a vědomí jsou jedno a totéž. Bylo nemožné říci, toto je život a tamto je vědomí. Vědomí byl život a život byl vědomí. A oba byly tvořivou silou, univerzálním božským duchem, uvnitř i vně vesmíru. Uvědomil jsem si, že lidé připisují prvořadý význam individualitě a formě. Nedokázali si představit, že duch a inteligence skutečně fungují jiným způsobem než prostřednictvím individuální formy. Proto si Židé pro sebe vytvořili duševní obraz ohromné nejvyšší bytosti, obdařené všemi atributy lidské bytosti, pozitivními a negativními. V důsledku toho mohli proroci uvěřit a mluvit o Jehovově hněvu, jeho hrozbách trestu, jeho zkouškách formou nemocí a epidemií, trestajících lidskou tvrdohlavost. Uvědomil jsem si však, že tyto mentální obrazy jsou mýty. Ony neexistovaly. Cítil jsem, že ve všech oblastech existence byl duch, výraz inteligence, prvotním faktorem předcházejícím stvoření a samotnému člověku. V důsledku toho musela být genezis přeformulována následovně.
před veškerým stvořením byl univerzální duch, tvůrčí síla vně i uvnitř stvoření samotného.